dámy a pánové, kolegyně, kolegové, poprosil bych o zklidnění v sále, abychom mohli přikročit k jednání dnešního zastupitelstva. Máme před sebou poměrně velkou materii bodů, takže přikročíme k jednání. Dovolte, abych vás všechny přivítal. Chtěl bych upozornit, že celé jednání se nahrává na mikrofon, pokud někdo požaduje, aby jeho vystoupení bylo v zápise zachyceno doslovně, nechte to prosím předem upozorní. Návrhy usnesení a pozměňující návrhy podávejte ústně a pak písemně na žlutých formulářích návrhovému výboru. Rovněž interpelace podávejte prosím písemně na zelených formulářích, pokud možno na konkrétní osobu, odbor nebo výbor. Potřebné formuláře mají zastupitelé před sebou, případně u mé pravé ruce u oddělení prezentace. Občané, kteří mají zájem se přihlásit do diskuze, poprosím, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnice organizačně administrativního oddělení u prezence, a to předložení občanského průkazu nebo výpisu z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezentace a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předají před projednáváním příslušného bodu návrhovému výboru. Konstatuji, že je nás 33, čili jsme usnášeníschopní, a přikročili bychom k prvnímu projednání návrhu na ověřovatele zápisu. Dovolil bych si navrhnout paní zastupitelku Helikarovou a pana zastupitele Drhu. Je to takto možné, nemá nikdo žádný protinávrh, nevidím, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, nikdo proti, zdržel se 1, děkuji. V souladu s jednacím řádem bychom zvolili členy návrhového výboru. Dovolil bych si navrhnout, aby pracoval ve složení pan zastupitel Bubisu, pan zastupitel Krejčík a paní zastupitelka Hosnedlová. Má k tomu někdo něco? Nevidím, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, nikdo proti, zdrželi se 2. Návrh byl přijat, abych požádal návrhový výbor, abych z hlasovací kartičkou a ze svými materiály zaujal místo u stolečku návrhového výboru, a hned jak se tak stane, budeme pokračovat jednání. Zasedání zastupitelstva městské části. Program máte před sebou tak, jak byl navržen radou. A k programu se hlásí paní zastupitelka Helikarová. Dobrý den. Já bych chtěla za náš klub navrhnout vypuštění bodu číslo 15. To jsou ty mimořádné dotace na různé aktivity domů sociálních služeb a navrhujeme to proto, že ta různá posílení činnosti Lukáše v poslední době začíná být poměrně nepřehledná a zatím nebyl předložen návrh nového rozpočtu, který jistě naváže na to, že tam teď probíhá velká investice do kuchyně, podstatně se změní náklady, výnosy a my vlastně nevíme, jakému rozpočtu konečné se tyto změny staví. Takže nejsme určitě proti těmto dotazím a příspěvcům, ale domníváme se, že by zastupitelstvo pro své rozhodování mělo informace. Proto navrhujeme 15. Děkuji, tento návrh je srozumitelný. Tak, pan zastupitel Jaroš, paní místopředsedkyně Jaroš se nehlásí. Paní zastupitelka, hlásíš? Hlásíte, pardon, hlásí. Děkuji, dobrý den. No samozřejmě, já tomu teda úplně nerozumím, protože Středisko sociálních služeb pracuje s rozpočtem, který byl schválen zastupitelstvem. A tady se jedná o posílení té aktivity, ty aktivity jsou tam přehledně zpracovány. A myslím si, že ta rekonstrukce kuchyně úplně s tím nesouvisí, takže z tohoto důvodu já se nemůžu s vaším návrhem, paní kolegyně, ztotožnit. Děkuji. A děkuji, paní zastupitelka Drhová k programu. Já mám jenom připomínku, že my podpoříme paní Topku a návrh paní Helikarové, ale zároveň chci říct, že všech těch finančních tisků my pocitujeme jaksi určitý informační deficit tím, že nemáme zástupce ve finančním výboru, takže samozřejmě se orientujeme jenom podle toho a jsou nám jaksi, jsme mimo ty debaty, které určitě jsou užitečné a které se vedou na finančním výboru. A potom druhá věc, kterou jsem chtěla jenom spíš pro formu říci, že my tu dnes máme kolegyni, která vlastně nahrává na další prostě zastupitelství, kterou by to všichni věděli. Děkuji za informaci, čili tímto ukončuji diskuzi k programu, přičemž zaznamenal jsem jediný protinávrh, to je vypuštění bodu 15, čili o tomto bychom hlasovali nejdříve, přičemž předkladatel se nestotožňuje s tímto. Budeme hlasovat pro zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 10, proti 22, nikdo se nezdržel, návrh nebyl přijat. V tuto chvíli bychom hlasovali o původně navrženém programu radou po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, takže program je schválen a budeme postupovat podle schváleného programu. Prvním bodem je závěrečný účet městské části Praha 13 za rok 2014. Dovolte, abych přednesl stručně, nebo pokusím se stručný úvod. Chtěl bych vám sdělit, že hospodaření naší městské části skončilo v roce 2014 přebytkem ve výši 10,8 milionů korun a závěr zprávy nezávislého auditora o výsledku přezkoumání hospodaření za rok 2014 zní: při přezkoumání hospodaření územního celku městské části Praha 13 za rok 2014 jsme nezjistili žádné chyby a nedostatky. Materiál, který budeme dnes schvalovat, má 5 samostatných ucelených částí. První část shrnuje celkový dosažený hospodářský výsledek podle hospodaření, podle jednotlivých kapitol a tříd, včetně podrobných tabulek. Druhá část dává přehled o zdaňované činnosti, třetí část informuje o hospodaření příspěvkových organizací, obsahem čtvrté a páté části je zpráva auditora a roční účetní závěrka. Dosažený výsledek hospodaření byl pozitivně ovlivněn vyšším plněním daně z nemovitostí, plněním přijatých úroků na běžných bankovních účtech, kde je sjednáno individuální úročení, a nižším čerpáním investičních výdajů. Pozitivní trend hospodaření se také projevil v nižší potřebě plánovaných převodů ze zdaňované činnosti o 43,7 milionů korun na krytí potřeb hlavní činnosti. V Příjmy za rok, na rok 2014 byly schváleny ve výši 327,3 milionů korun, v průběhu roku byly příjmy upraveny na 591 milionů, skutečnost dosáhla výše 526,9 milionů, to je 89,2% upraveného rozpočtu. Příjmy na rok 2014 byly schváleny ve výši 327,3 milionů, v průběhu, výdaje na rok 2014 byly schváleny ve výši 315,3 milionů a následně byly upraveny na 590,2 milionů a skutečně čerpání bylo ve výši 516,1 milionů. Nejvíce finančních prostředků směřovalo především do oblasti školství, životního prostředí, na výkon státní správy, samosprávy a do oblasti sociální. A nyní se pojďme podívat na některá čísla předkládaného závěrečného účtu naší městské části podrobněji. V příjmech v částce 526,9 milionů korun byla naplňována tato částka daňovými příjmy, nedaňovými příjmy a transfery. Celkové příjmy dosáhly výše 89,2% upraveného rozpočtu, stejně jako v letech minulých i v roce 2014 představovaly transfery nejvýznamnější zdroj příjmu městské části. Jejich podíl na celkových příjmech byl 51,2%. Důležitost a význam této skutečnosti je nesporný a je zřejmé, že rozvoj městské části jako úřadu a činností vykonávané jsou v podstatě plně závislé na dotačních zdrojích a převodech ze zdaňované činnosti. V roce 2014 přijaly transfery v částce 467,9 milionů korun. Vedle toho daňové příjmy dosáhly výše 51,3 milionů korun. Na celkovém podílu daňových příjmů se největším objemem podílela daň z nemovitosti v celkové výši 36 milionů korun. Nedaňové příjmy dosáhly výše 7,6 milionů. Investiční příjmy nebyly na rok 2014 plánovány, přesto městská část obdržela investiční dary ve výši 150 tisíc korun. Celkové výdaje byly naplánovány na 315 milionů a dosáhly výše 516 milionů. Úprava neinvestiční výdaje byly na rok 2014 schváleny ve výši 296,9 milionů, během roku byly upraveny na 354,7 milionů a čerpání ve výši 318,2 milionů. Největšího objemu, jak jsem říkal, dosáhly výdaje vnitřní správy, bylo 150 milionů a školství, mládeže a samosprávy 87,7 milionů. Výdaje byly vynaloženy na zajištění činnosti odborů, která je jim svěřena v rámci výkonu státní správy, na výkony související s vlastní činností městské části, včetně investičních příspěvků školským organizacím a zařízením střediska sociálních služeb a kulturních domů Lane. Informace k dluhové službě. Výběr na výstavbu radnice jsme řádně spláceli, tak jak zastupitelstvo schválilo, tak bude jednorázově splacen úvěr na radnici a podle mých informací bude zaplacen do konce tohoto měsíce. Plaťák je vystaven tuším na 26.6. Dále máme závazky ze smluv o poskytování služeb se zaručeným výsledkem. Jedná se o dlouhodobou záležitost až do roku 2020 a je na toto počítáno plánováno v rozpočtu. A dále byla uhrazena v roce 2014 čtvrtá splátka pětiletého smluvního závazku se společností Lidl o pořízení hasičské zbrojnice v částce 960 tisíc, poslední splátka bude uhrazena letos. Hospodaření příspěvkových organizací, tak základní školy měly celkové výnosy z hlavní a doplňkové činnosti ve výši 91,3 milionů, náklad dosáhly výše 89,2. Finanční prostředky na provoz a účelová dotace na prevenci rizikového chování od zřizovatele byly čerpány v plné výši. Účelové dotace od hlavního města pro rok 2014 byly taktéž čerpány v plné výši. Zisk vzniklý především z doplňkové činnosti a z části vlastních zdrojů činil 2,1 milionů korun. Mateřské školy měly celkové výnosy z hlavní a doplňkové činnosti 39,7 milionů, náklady dosáhly 38,6 milionů. Finanční prostředky od zřizovatele byly čerpány v plné výši. Nedočerpané prostředky z účelové dotace od hlavního města vrátily dvě mateřské školy na účet městské části již v prosinci 2014. Zisk vzniklý především doplňkové činností a části vlastních zdrojů činí 1,1 milionu. U dětí a mládeže celkové výnosy činily 5 milionů, náklady dosáhly 4 miliony, finanční příspěvek od zřizovatele na tepelnou energii, medaile poháry do soutěží byl čerpán v plné výši, nedočerpané prostředky z účelového dotace hlavního města vrátil dům dětí a mládeže, taktéž již v prosinci 2014, zisk z vlastních zdrojů doplňkové činnosti je 1 milion. Zdaňovaná činnost městské části Praha 13, celkové výnosy zdaňované činnosti na rok 2014 předpovědnou část 83,1 milionů, náklady částky 59,4 milionů. V roce 2014 skončila zdaňovaná činnost městské části s celkovým ziskem ve výši 23,7 milionů. Dále přijaté dotace a čerpané dotace z odvodů hracích automatů v roce 2014. V roce 2014 jsme celkem udrželi 18,6 milionů dotačních zdrojů z odvodů hracích automatů. Z roku 2012 a 2013 zůstalo nečerpáno, a to zdůraznuji, 13,4 milionů korun. Celkový objem dotačních zdrojů z odvodů herních přístrojů pro rok 2014 byl k dispozici v částce 32 milionů. V roce 2014 bylo skutečné čerpání 16,4 milionů, a to z toho důvodu, že všechny tyto peníze jsou účelově vázány na okruhy, do které můžou být směrovat, do kterých mohou být směrovány, čili jinými slovy není možné tyto peníze vzít a opravit z nich třeba chodník nebo někde uklidit. Tak to je všechno v úvodu k závěrečnému účtu. Otevírám rozpravu, které je přihlášené zastupitel Zema. Děkuji. Dobrý den. Závěrečný účet je spolu s schváleným rozpočtem asi největším bodem jednání roku našeho zastupitelstva. Pan starosta ho představil. Celku jako nechci spokojevat to, co řekl, spíše říct to, co se dalšího vidím podstatného a co řečeno nebylo. První věc. Vlastní příjmy za loňské rok činily z hlediska náročníců necelých 10%. To je děsivý stav. Bohužel pozice městské části je velice špatně ovlivnitelný. S tím úzce souvisí ta věc, že sice rozpočet je účetně aktivní přebytkový, reálně ovšem hluboce deficitní, protože tam jsou dosáhlé transfery peněz vlastních zdrojů, které jsou jaksi jedinečné a které se postupně vyčerpávají. Je otázka ovšem, co s tím můžeme tady dělat, zvlášť když ta Praha se chová tak, jak se chová, včetně teda velmi smyslná město, včetně velice mizerného hospodaření. Nejde jenom o vládku, podotýkám. Další taková věc. Za prohru finanční považu, to je se v loňském sleporu zřadila dům pro seniory a podobně startovací věty, když tam to se spíš pokoušel už tam v roce 2013. Tam kdyby se to zvedlo zrealizovat dvě čísla ještě poněkud jiná. Mluví se o vyhodnocenou zatakováním poliklinik, ty výsledky bych rád jako viděl, pořád bych pojít, tam si to bych teďko jako. Na několika místech se uvádí o čerpání některých dotací z Evropské unie, kde je čerpání dola, mám pocit, že to čerpání podobně za první čtvrtletí a termín je konec srpna a máme červen. Tam se, jaká je perspektiva, že to vyčerpáme a tohle muset vyracet. Další je základní školy, mateřské školy. Jejich financování je dlouhodobě nedostatečné, zvláště v oblasti platů, to ovšem není prakticky v moci městské části. Na to, jak ty dotace dostatečné, celkově školy jsou poměrně dobře, v zásadě zůstaly aktivní případně na nule. Druhá věc ovšem ta, že na mnohé věci si musí efektivně přibývat vedlejších činností, což jako není dobrý stav, ale asi daný situaci těžko s tím může dělat něco jiného. Další příspěvku a organizace. Střediska sociálních služeb minulá je výrazně podfinancované, výsledek považuji za přijatelný. Pokud jde o dům dětí a mládeže, má rekordní zisk, ale myslím, že to jednorázová záležitost, která vznikla z okolností, ale rozhodně budu za příznivou. Pokud jde o rekreační objekt Kozel, tak tam ta situace není příznivá, ale souhlasím s národním řešením. tím bychom je, že teda to první stavební legislativu vypadá podstatně lépe, když to řeknu stručně. No a konečně některé drobné chybičky, které tam jsou na straně 10, pardon, nejdřív 8, tady se uvádí na sport, částem 1 400 000 korun, které tam ve výši 4 000, tam se to, tohle s těmi druhými penězi budeme to vrátit, nebudeme, není to z toho zřejmé. Strana 10, na projekt Předělace Zlínský městský asociace pro došlý štrán, část 40 000, tam ne, pardon, na výkon pěstounské péči, část 1 000 000, tam se tohle se druhým penězi budeme vrátit, nebo jinak není to uvedeno. Konečně zadní část je na straně 233, je závěr Střediska sociálních služeb, na čtvrté škole, které na výkonu Střediska sociálních služeb, které mladí činnosti zdraví, které se vlastní tisíc nějaké drobné. To je tam ztráta na celý rok, pokud tomu tady jenom žádám o opravu. To je všechno, co k tomu mám. Já se pokusím odpovědět. Já jsem samozřejmě na začátku zmínil v tom úvodu, že je jasné, že městská část pod úřadu a činností vykonávané jsou závislé v podstatě na dotačních zdrojích převoditelné činnosti. To je prostě jasné a to víme. Ohledně čerpání dotací tam, kde je nula, tak je to z toho důvodu, že skutečně se připravují veškeré ty papíry a teprve ve chvíli, kdy je čerpáno, tak se to tam objeví, čili perspektiva toho čerpání je pozitivní. Potom ohledně pěstounské péče, tam dojde k převodu těch finančních prostředků, tam nic vracet mu se nebudeme, a na stránce 233 jste zmiňoval, jenom jestli můžete ještě to je ztráta, pokud jim na celý rok, aspoň tak mi to vychází. Je to za celý rok, ano, takže není. Za 4 měsíce. Čtvrté čtvrtletí, tak. Ale je to identický, co ztrátu za celý rok. Já poprosím pana Mariše, jestli může když tak k tomu říci, jenom je tady rozpor v tom, že říkáme, že to za čtvrtletí a přitom číselně to panu zastupiteli vychází jako za celý rok, takže jestli může doplnit, jak to tedy je. Ve straně 230 je ztráta za čtvrté čtvrtletí minus 23 000 a je to ztráta za rok 2014. Za celý rok. Jo, je to vlastně, vychází v těch... Doplňte si, že je to za celý rok. Dobře, děkuji. Tak, dále se hlásí paní zastupitelka Arnoštová k tomuto materiálu. Dobrý den, já mám jenom krátký dotaz. Týká se oddělení fondu odměn a finančních prostředků fondu odměn a moderního fondu mateřských škol, základních škol. A chtěla jsem se zeptat, proč není u všech základních škol, mateřských škol zřizován tento odměn, i když třeba ty výsledky hospodaření by tomu nasvědčovaly, nebo by to zasloužili, a za druhé, proč v některých případech srovnatelného hospodářského výsledku mateřských škol nebo základních škol je docela velký nepoměr mezi těmi finančními prostředky, které jsou dány do fondu odměn a do rezervních fondů. Například tady je třeba základní škola mládí versus základní škola drávní škola, základní škola Klucova, základní škola Klauzova, kde to hospodaření, řekněme, stejně jako finanční prostředky jsou stejně vysoký, ale rozdělení těch fondů je nepoměr. Takhle je na každém řediteli, jak má zřízen fond odměn, a zároveň ty odměny nevychází pouze z hospodářského výsledku, ale samozřejmě i z hlediska výuky a podobně. Neporovnáváme to pouze ekonomicky, takže to je ten důvod. Pan zastupitel Dles. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jenom krátký dotaz k tomu rekreačnímu objektu Kozel. Tam za to nějaká relativně velká ztráta, ale mě zajímalo z vlastní zkušenosti, vím, že ne všechny děti ze škol tady na Praze 13 jezdí na školy v přírodě a tak. Je k tomu nějaká směrnice, pokyn nebo nějaký tlak ze strany radnice, aby školy, které má ve své gesci, pokud možno plně využívaly toho kozla? Takže dobré odpoledne, dámy a pánové, já bych se k tomu krátce vyjádřila. Na příští radu jež připraven materiál, který se pokusí celou tuto situaci zlepšit. To znamená, budeme se snažit, abychom alespoň byli na nule. To znamená, bude tam změna řediteli této příspěvkové organizace a u mě už je materiál, takže kdo má zájem, takže může se u mě zastavit a můžeme celý ten materiál probrat. No, já jenom ještě zareaguji na to, proč tam jezdí všichni. Školy jsou samostatné právní subjekty a my nemáme jak nařídit ani žádnou směrnicí. My můžeme pouze se snažit doporučit, případně nějakým způsobem zvýhodnit, ale nemůžeme nikomu nařídit, že tam musí jezdit. Snažíme se samozřejmě, aby byla využita ten objekt co možná nejlépe. Ještě Pustka. Já bych ještě doplnila, že jsme zažádali ještě o dotaci na pobyt dětí ze zvláště znevýhodněného prostředí a žádalo suma asi nějakých 7 škol, takže by měla většina našich dětí právě vjet na pozel, protože tam to bylo specifikováno tím, že musí ty děti právě do prostředí, kde to, můžeme říct, to ovzduší je lepší, a proto jsme zvolili kozel, to znamená my celkem i na ty podzimní období a na to jarní období na příští rok budeme mít kozel plně vytížen. Bylo z řad našich vlastních dětí. A ještě budou mít ty pobyty dotované. Děkuji, pan zastupitel Zeman ještě. Ještě bych měl dvě drobnosti. Pan Marešně upozornil, že to, co mluvil, to se týkalo pouze hlavní činnost, ta celková ztráta prohlábá nižší, je asi vydáno 60 000, ale jsem ještě jednu věc s rozpočtem základních amatérských škol. Tradičně se plánují extrémně nízký materiálový náklady a náklady budou opravy. Pak se to často zvyšují několikrát úhrno. Myslím, že si tímto plánováním ty školy a školky poněkud komplikují život jako, ale zásadně to je na jejich vedení. Děkuji, odpověděl jste si sám. Tak, dále do rozpravy k materiálu číslo 1 se nikdo nehlásí, končím rozpravu a budeme hlasovat o tomto materiálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 23, proti nikdo, zdrželo se 11, bylo přijato. Děkuji. Dalším bodem je materiál rozboru hospodaření městské části za první čtvrtletí letošního roku včetně účetní závěrky. Tento rozbor byl zpracován na základě účetních sestav rozpočtových přehledů, čerpání výdajů a plnění příjmů. Hospodaření skončilo s přebytkem ve výši 5,3 milionů korun. Dosažený výsledek odpovídá standardnímu vývoji příjmů a výdajů na začátku rozpočtového období. Celkové příjmy byly schváleny ve výši 805,5 milionů korun. V průběhu prvního čtvrtletí byly příjmy navýšeny na 806,7 milionů. Skutečné plnění dosáhlo pouze 60,3 milionů korun, ale to je právě z důvodu toho, že vždycky na začátku roku je to čerpání daleko pomalejší než v průběhu dalšího roku. Daňové příjmy dosáhly výše 4,5 milionů korun, nedaňové příjmy dosáhly výše 0,9 milionů korun. Kapitálové příjmy nebyly na rok 2015 rozpočtovány a nebyly v prvním čtvrtletí přijaty. Přijaté transfery dosáhly výše 54,9 milionů korun. Celkové výdaje, v celkových výdajích, jak jsem říkal, došlo ve výši 55 milionů korun, neinvestiční výdaje byly čerpány ve výši 54,4, investiční ve výši 600 000 korun. Informace z čerpání prostředků z prodeje technologických celků bytových a nebytových jednotek. V průběhu prvního čtvrtletí 2015 byly z prostředků z prodeje technologických celků bytových a nebytových jednotek čerpány částky na jednotlivé akce schválené zastupitelstvem. Konkrétně najdete v podrobném tabulkovém přehledu, který následuje za důvodovou zprávu materiálu. Akce, u kterých nedošlo v roce 2015 žádnému čerpání, tam uvedeny nejsou. Zůstatek fondu rezerv a rozvoje byl k konci čtvrtletí 15,3 milionů korun. Fond byl navýšen přepsáním úroků ve výši 9 milionů korun a prostředky z fondu čerpány nebyly. Čerpání sociálního fondu probíhá podle zásad. Fond občanských úřadů je určen, byl také čerpán určen na opravu zemníčku pracovníků úřadu a členů zastupitelstva. Tak, informace o dluhové službě, to už jsem zmiňoval v tom předešlém materiálu a dojde do konce měsíce k úhradě cca 40 milionů 700 tisíc za doplatek na radnici. To je úvod k tomuto materiálu a otevírám rozpravu k rozboru hospodaření. Pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Tak je třeba vědět, že jednak bylo více nájské provizium z těchcí, pokud samozřejmě, takže byly už potom minimalizovány výdaje, jsou tu samozřejmě byly sezónní, jsou tu byly účetní, jsou tu byly opisání, to je další. Mám jeden konkrétní dotaz. U rozdílu hospodaření základní školy mezi školami je materiál DDAM a DDNM jako plánovaný i výsledek 0. Trochu mi to překvapuje, tam se tam není nějaká chybička, nebo jak jim ta škola dokáže dlouhým rozpočtem na materiál DDHM a DDNM. Ano, základní škola mezi školami má materiál DDHM a DDNM plánovaný ve výsledku nulový. Nějaký to zaráží, že se tím dál taky běží, nevím, no. Pana Mošovského, základní škola mezi školami má na DD, MDD, FLM, nula. Počítá se, prosím vás, s tím, že tuto položku si dokryjí z doplňkové činnosti a nebo hlavně potom i z platby za družinu od rodičů a podobně. Čili v průběhu roku dojde samozřejmě k navýšení z těchto zdrojů. Tak děkuji. Paní zastupitelka Halíkarová k tomuto materiálu. Já bych se chtěla zeptat, jaká je situace s finančními zdroji na rekonstrukce školních kuchyní, protože tady na straně 3 se hovoří o tom, že směřovaly prostředky do úpravy rozpočtu na zpracování projektové dokumentace na rekonstrukci stravovacího provozu základní školy Stodůlky. Znamená, financoval se projekt. Víme, že se financoval projekt rekonstrukce kuchyně základní školy Brdičková. Ta rekonstrukce se provádět nebude, protože prostředky, které přidělalo hlavní město, jsou nižší než kolik předpokládal rozpočet k zpracovanému projektu. Takže se chci zeptat, zda jsou zajištěné peníze na tu kuchyni základní školy Kuncová, nebo aby se nestalo to, že se pouze zaplatí projekt a ten projekt bude ležet rok, dva a pak se bude muset kupovat projekt na místě. Takže paní starostka Vesníková. Takže já jenom v krátkosti, samozřejmě na magistrát jsme žádali v plné výši, to znamená, tady jsme rekonstruovali 3 jídelny v základních školách. Jak sami jste si mohli potom dostudovat nebo nastudovat, byly nám pouze přiděleny prostředky ve výši 15 milionů. To, že jsme zadali nějakou projektovou dokumentaci, si myslím, že nejsou vyhozené peníze, protože ten projekt je připraven. A co jsem teď koukala, tak v září budou uvolňovány další finanční prostředky, bude to teda z evropských fondů a právě tady na ty si chceme sáhnout. Ale ten projekt už musí být připravený, nemůžeme se prostě rozkoukávat. Takže projekty jsou připravené a budeme opakovaně, protože teď už se na magistrátu projednává rozpočet. Takže se budeme snažit tam dostat nějaký milion právě na rekonstrukce kuchyní základních školách. Kolik potom dostaneme, to je otázka. Ale budeme se o to snažit co nejvyšší. Děkuji, jinak samozřejmě my pracujeme i na celé řadě projektů, které není pak možné označit za nějakou zmařenou investici, ale naopak se nám vyplatilo mít prostě v šuplíku celou řadu projektů, které potom při vypsání různých operačních programů je možné oprášit a uplatnit, ale nezastírám, že se může stát, že některý projekt pak není využit, ale domníváme se, že toto nebude ten případ, zejména u těch. Tak, dále do rozpravy, k tomuto bodu se nikdo nehlásí, končím rozpravu a budeme hlasovat. Kdo je prosím pro i zdržel. Pro 26, nikdo proti, zdržel se 8, materiál byl přijat. Děkuji. Bod číslo 3, rozpočtové změny za měsíc prosinec, tam si odpustím nějaký dlouhý úvod, materiál prošel finančním výborem, je poměrně přehledně zpracován a otevřel bych k němu rozpravu, do které se hlásí pan zastupitel Zeman. Mám dotaz ke straně 49 bod 53 číslo, tam je přesun 49, tam je přesun 50 tisíc v právním oddělení ve věci jistého pana Šíleného jménem teda. A tam se tady jsme nějaký smutný prohrál, tam se něco šlo a to není nějak moc jasné. Takže já nechám odpovědět právě, ale není to, že bychom prohráli pro 50 tisíc korun. S panem Inženýrem Šíleným se soudíme už asi 15 let, šíleně dlouho, přesně tak. Jedná se o bývalý Millerův statek, kdy bylo nějaké dědické řízení. My jsme tam rozporovali, jestli on je vůbec dědicem a podobně, ale tady o těch 50 tisících poprosil bych pana magistra Proška, jenom jestli může, nebo... Ano. Dobrý den, dámy a pánové. Prosím vás, s panem Inženýrem Šíleným se soudíme na více místech, máme rozpracovaní na více místech, tady se jedná o spor o pozemek a je to poměrně dosti malý pozemek, nicméně v plohově je poměrně dosti velmi důležitý. Ten spor se vede už asi 3 roky a nebyli jsme teda úspěšní, ačkoliv bychom byli úspěšní u první instance, u druhé instance jsme nebyli úspěšní, že druhá instance změnila rozsudek prvního stupně, takže my jsme byli nuceni vynaložit položku. Jo? Jinak v té věci bude podáváno dovolání k nejvyššímu soudu. A těch 50 tisíc na co teda? Na právní zastoupení, nebo předpokládám, že nejsou peníze na pozemek? Ne. Právní zastoupení. To byly náklady odvolacího řízení. Jo, tak, takže to platíme, no. Rozumím. Dobře, děkuji. Tak, pan zastupitel Murňák. Dobrý den, bych se chtěl zeptat, z jakého titulu ten objekt Janského 2070 o sociální zabezpečení, protože tady platíme nájem, jak to z jakého titulu jsme ho dostali do nájmu. Tak my jsme platili ten nájem vždycky, my jsme měli pronajaty tyto prostory od hlavního města za poloviční cenu obvyklého nájemného v nebytových prostorách. Ve chvíli, kdy se vystěhovala sociálka, tak jsme zažádali hlavní město, aby došlo ke svěření těch nebytů městské části s tím, že bychom měli zájem to opravit, rekloudovat na byty ale ta žádost ještě není vyřízená, proto byť je to prázdný objekt, tak tam platíme nájem. Já jsem zažádal hlavní město Prahu o to, aby nám nájem odpustilo, zatím k tomu nedošlo, čili my platíme nájem za prázdné objekty, protože prostě musíme, neb je máme svěřeně. Ve chvíli, kdybychom to vrátili, tak už nemůžeme ani, nebo není šance, že bychom to získali do svěření, takže to je jediný důvod. Pan zastupitel nejedlí. Děkuji, dobrý den. Já bych chtěl mít taky malý dotaz, respektive osvětlení. Tady u zápisu z finančního výboru jsme si všimli, že tam není zaznamenáno, jaké byly výsledky hlasování těch usnesení. Jelikož v tom finančním výboru my nejsme zastoupeni, tak by i to nám možná pomohlo nějaké orientaci, jestli ten či onen daný návrh byl přijat jednomyslně, nebo zda tam byly nějaké zdržení, nějaké záporné hlasování. A tak to je jedna věc. A druhá věc, myslím, že to, pokud se nepletu, rozpočtové opatření číslo 57, kde tedy je ta otázka administrace procesu čerpání dotací ze CFŽP, tyto náklady. Chtěli jsme se zeptat, jakým způsobem to tady funguje, protože si říkáme, zda by takovéto položky nemohly být administrovány přímo úřadem. Takže jestli by tady mohla být nějaké upřesnění, nějaké rozdělení. Díky moc. Tak k té první otázce, tam to vyplývá ze statutu výboru, čili tam je důležité, jestli materiál prošel nebo ne, a pokud někdo hlasoval tak nebo tak, tak není důvod to uvádět. A ohledně finančních prostředků na administraci dotací ze Státního fondu životního prostředí, nám se osvědčilo to, že si najímáme odborníky, kteří nám to administrují, a proto jsme úspěšní v čerpání dotací. A v některých případech to neadministrujeme my jako městská část přímo svými úředníky, ale najímáme si na to pracovníky, odborníky, a to je ten důvod, osvědčilo se nám to. Paní zastupitelka Drhová. No, já ještě zareaguju na to, jak jste vlastně odpověděl kolegovi k tomu zápisu finančního výboru. To si myslím, že není nic proti ničemu, prostě pro nás by to byla, nejenom pro nás, je pro veřejnost lepší orientace, je to normální standard, čili jsme o to chtěli požádat, jestli by bylo možné v těch zápisech z výborů dát i prostě poměr hlasování, třeba na kontrolním výboru, pokud vím, tak jsme to běžně dělali, dělá se to i na jiných výborech, není to žádný problém, děkuji. To je vždy samozřejmě na předsedovi výboru a na výboru, ať se dohodne, jak uzná za vhodné, a jestli chce k tomu pan předseda finančního výboru. Dobrý den, dámy a pánové. Samozřejmě na finančním výboru se obdrže materiálu standardně hlasuje. Existuje samozřejmě další část, ve které je zaznamenáno jenom hlasování, takže to je samozřejmě k dispozici. Děkuji. Tak končím rozpravu a budeme hlasovat o materiálu číslo 3, rozpočtové změny po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 24, nikdo proti, zdrželo se 10, návrh byl přijat. Děkuji. Bod číslo 4, materiál velmi důležitý, schválili jsme k němu minulé zastupitelstvo. Je to informace o výsledku zhodnocení volných peněžních prostředků, takže otevírám k tomuto bodu rozpravu. Končím rozpravu a budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Proti, zdržel. Všichni pro, je vidět, jak ukládáme důležitý tento materiál, děkuji. Bod číslo 5, investiční záměr o žetvé smlouva o financování projektu v rámci operačního programu revitalizace rybníků ve správě městské části Praha 13. Tento materiál je zde z toho důvodu, že na zítřejším zastupitelstvu hlavního města by mělo být projednáváno schválení této dotace, abychom mohli odbavit rybník v Třebonicích. A my máme spoluúčast do maximální výše 500 000 korun, rybník je opraven, hráz je udělána, samozřejmě nebylo by asi šťastné napouštět ten rybník bez odpárnění, zejména k tomu, že dojde k zlepšení rozmnožování mnoha druhů živočichů, zejména mýtů, obojživelníků a ptáků. Otevírám rozpravu. Pan zastupitel Zeman. Protože ty, co jsou tu nově, nemusí vědět pořádně, o co jde. Děkuju. Když tak příště můžeme, ale tady se jedná o odbánění rybníka, čili odvést bahno. Pan zastupitel Blesk. Teď nevím, jestli jsem vám špatně rozuměl, nebo jestli jste se přeřeknul, nebo nevím. Ale jste řekl maximálně 200 000, ale těch materiálech je 500. Pardon, omlouvám se, jestli to... Jo, tak se tam je 500, tak jo. Děkuji. Pan zastupitel Murňák. Mě by zajímalo, jestli tam nějaká koordinace s obcí Chrášťany, že minule tam tady vlastně to znečištilo. Je tam koordinace, právě obec Chrášťany nahoře nad dálnicí vyčistila tu svou retenční nádrž, čili by bylo vhodné jí odbánit tu naší taky. Právě bychom ani nežádali, kdyby nebyl odbáněn ten rybník chrášťanský, protože jinak kdyby zapršelo, tak by nám to spláchlo všechno tam. Takže je to koordinováno. Děkuji. Pan zastupitel Zeman technicky. Obávám se, že to je trochu složitější, protože většinou to zanesení rybníku pochází z polí, co vezme voda. A jako samozřejmě, pokud nedá hodit aspoň nějaký další rybník, který to zanesí, tak tím to ten dolní, ale jako obávám se, že na tom hospodě viděl, že se mnoho nezmění, tudíž ty problémy samozřejmě vyšlo na určitou dobu. Takhle mohu vás uklidnit, ke splavnění zeminy tam nedojde z polí, protože na ulici Chrášťany u té retenčky není žádné pole, ale je tam solární elektrárna, to je, tam k žádnému splavení nedojde. Tak, dále se nikdo do rozpravy nehlásí, takže budeme hlasovat o materiálu číslo 5. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Bodem číslo 6 je grantová smlouva v rámci operačního programu Adaptabilita zpět do práce po rodičovské dovolené. Jedná se o důležitý projekt, jak už napovídá sám název, to znamená pomoci těm, kteří jdou po mateřské dovolené do práce, jakým způsobem se zapojit a adaptovat. Městskou část by to nemělo stát ani korunu, s tím, že chci zdůraznit, že pokud budeme chtít, aby to bylo nějakým způsobem masovější a dostalo se to do povědomí lidí, tak pravděpodobně budeme dělat nějakou informační kampaň, pravděpodobně z prostředků městské části, protože pokud vím, tak propagace tohoto programu zrovna není a určitě by bylo dobré nejen to schválit, ale i to dostat do povědomí lidí. Hlásí se pan zastupitel Zeman. Když se podíváme na stranu 6, to už je ta smlouva, tak tam je článek 8, st. 2, a tam se píše, že příjemce předložil poskytové do 15. července 15. zájí realice projektu ve formátu a tak dále. Tam se, už ta akce už začala, nebo tam je datum 15. června, to bylo pondělí. Jo, akce začala, zpráva byla předložena. Děkuji, paní zastupitelka Drahová. Tak já si ještě budu držet chvíli té formalistní stránky a tady v tomto případě jsem chtěla poukázat právě na to, jak jsme si jako, jak vidím, že by, no, my si myslíme, že by to mohlo být, mohly vypadat ty usnesení. Čili tady přesně v té příloze je jasné, jak se hlasovalo a toto byl ten náš požadavek u finančního výboru, jenom pro to objasnění. Dává to lepší přehled o tom, jak to probíhalo. Děkuji. Pan zastupitel Nejedlý. Chtěl jsem se zeptat ještě do tohoto projektu, který se mi líbí hodně, jakým způsobem, jestli máte nějakou informaci o jeho případném nějakém pokračování v dalších letech, jestli ze strany hlavního města už tam je nějaká informace. Takhle je to jednorázový projekt v tuto chvíli, ale samozřejmě bude záviset zejména na mladé populaci, jak se bude množit a v tom případě bude víc mateřských dovolených a bude větší tlak na návraty do práce. Tak dále do rozpravy. Nikdo se nehlásí, končím rozpravu a budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Materiál číslo 7 je změna účelu využití finančních prostředků z prodeje bytových jednotek na akci sociální zařízení na mateřské školy, na akci rekonstrukce sociálních zařízení na základní školy. Trošku to souvisí s tím, co tady říkala paní kolegyně Helikarová u toho předešlého, jednoho z předešlých materiálů. My jsme požádali hlavní město o to, aby peníze, které byly původně určeny na rekonstrukci školních jídelen, tak aby byly určeny na rekonstrukci sociálních zařízení na mateřských školách. Tím pádem nám tam vyzbyly peníze, které už byly předtím schváleny, a přesouváme tyto peníze na rekonstrukci sociálních zařízení v nejstarší škole na městské části, a to je základní škola mládí, která si bezesporu zaslouží tuto rekonstrukci. Otevírám rozpravu k tomuto materiálu. Zavírám rozpravu. Paní zastupitelka Halíkarová. Já bych chtěla k tomu materiálu požádat do budoucna, aby důvodové zprávy byly srozumitelné. Jsme projednávali ten materiál ve finančním výboru a toho materiálu, který je ve stejném znění, který je předložený, prakticky nebylo možné vyčíst, jak je to s těmi zdroji, s těmi přesuny, které v těch mateřských školách už proběhla rekonstrukce, kde bude probíhat a tak dále. Nebyl tam žádný rozpočet, zdůvodnění té částky, která se má uvolňovat. Takže jsem požádala odbor školství, tam se mi dostalo poměrně přehledného vysvětlení, jestli to bude o tu část zdrojovou, ale myslím si, že by bylo fér, slušné a elegantní, kdyby už v té důvodové zprávě byly srozumitelné informace, protože tady skutečně z toho se skutečně nedá vyčíst, o co jde. Dobře, děkuji. Já jsem se to snažil vysvětlit verbálně, nicméně pokud, když už zasedal finanční výbor, tak pokud si vybavuji, tak ještě to nebylo snad schváleno ani hlavním městem, možná těsně poté to bylo. Takže poprosím, když tak pak předkladatelku, kdyby nám nastal takovýto materiál, který není úplně obvyklý, nestává se, že by se často dostával na jednání, tak můžeme tam dopracovat některé věci. Děkuji. Tak dále do rozpravy k tomuto bodu se nikdo nehlásí, končím rozpravu a budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 28, proti nikdo, zdrželo se 6, návrh byl přijat. Dalším bodem je uvolnění finančních prostředků ze schváleného prodeje nebo z peněz určených na kamerový systém, aby byl převeden do oblasti školství v částce, ne v plné výši samozřejmě, ale v částce zhruba 20 milionů korun. Vyšlo nám to z toho, že jsme si nechali udělat, a paní místostarostka nechala udělat audit jednotlivých školských zařízení, kde jsme řekli, aby nám opravdu správcovská firma, která je k tomu najatá, vyčíslila a nějakým způsobem zmapovala ty nejnutnější věci, které jsou potřeba ještě udělat ve školách, tak abychom prošli všemi revizemi, hygienou, bezpečáky a podobně. Čili toto nám z toho vyšlo. Tato částka je součástí i potom přílohy, kterou máte pod přílohou mateřské školky i základní školy, a rozhodli jsme se, že z té schválené částky na kamerový systém bychom tu částku ponížili o zhruba 20 milionů korun a převedli na tyto akce, aby bylo možno o prázdninách a v těch měsících, kde nejsou ty školy a školky plné, tak abychom to mohli realizovat. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, hlásí se pan zastupitel Lapáček. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji panu starostovi za udělané slovo. Úvodem bych chtěl říct, že vítáme, že byly uvolněny prostředky z kamerového systému, jelikož se domníváme, že tento byl dlouhodobě předimenzovaný a mám za to, že ponížení ceny na tuto zakázku je velice dobrou zprávou pro občany městské části Praha 13. Zároveň nutno říct, že mám poněkud obtíž s tímto materiálem, jednak se domnívám, že je na místě tvořit investiční rezervy, nikoli je okamžikem jejich uvolnění alokovat na nový projekt, zejména za situace, kdy uvedu na izolovaném příkladu třeba bodu číslo 14 mateřské školy pod Pěrava vychází 1 metr čtvereční na podlahovou krytinu v ceně více než 1000 korun za položení a za koberec. A mohl bych pokračovat to samé u těch jednotlivých květů topení, kdy ta cena prostě není zřejmé, jak se k ní dospělo. Domnívám se, že by se takovýto materiál, který jinak Bohu líbí jest, zasloužil důkladnějšího zpracování a individuálního položkového rozpočtu, tak abychom se v něm mohli lépe orientovat a mohli posoudit důvodnost těchto výdajů. Děkuji. Takže já bych nechal odpovědět předkladatelku. V krátkosti zareagovala, určitě bych poděkovala kolegům za zájem o problematiku, která je teda bez zesporu důležitá. Chtěla bych jenom upozornit na to, že je to pouze návrh, to znamená, není to nějaká finální podoba, která samozřejmě potom bude rozpoložkována. Co se týká toho návrhu, tak ten byl vypracován vlastně profesionálními pracovníky naší správcovské firmy ICON a postupovali podle tzv. RTS ceníků. Já jsem si ho schválně vytáhla ten RTS ceník, co se týká vlastně té podlahy povlakové z PVC plastu. Tak když si to tam všechno posčítáme, tak v tom základním nástřelu ta cena nám vychází na 1039,99 korun. Pro ně je to prosím vás závazné. Jestli potom ta vysoutěžená cena bude nižší a my se domníváme, že bude nižší, tak samozřejmě jedině nedobře. Tak jenom tak na vysvětlenou. Děkuji, jenom pro úplně doplnění, prostě není to lino, který si můžete dát do kuchyně, koupit makru, ale jsou to prostě nějaké podlahové krytiny podle nějakých předpisů, které my si nevymýšlíme. Pan zastupitel Lovisu. Takže dobrý den, dámy a pánové, výbor pro výchovu a vzdělávání to projednal a také to podpořil i v návaznosti na to, že členové výboru prošli všechny školy a školky a seznámili se i ze stavem. Děkuji. Děkuji, dále paní zastupitelka Trhová. Já jsem si jenom chtěla optat, nezpochybňujeme taky vlastně význam nebo prospěšnost tohoto tisku, také vítáme určitě snižování financí na kamerový systém a já dokonce doufám, že se ani vůbec v tom plánovaném rozsahu realizovat nebude. Ale tady zaznělo, že vlastně se počítá s tím, že by se realizovaly tyhle jednotlivé akce přes léto. A můj dotaz směřuje k tomu, je to rád, jako protože když se na to podíváme, tak to zakládá ty veřejné zakázky, veřejnou zakázku, veřejné výběrové řízení, které je otázka, jestli vůbec je zvládnutelné realizovat tak, aby to přes léto proběhlo. Děkuji. Takhle, co je dnes reálné? My se snažíme, aby to tak bylo, ale nemůžu vyloučit, že se někdo neodvolá k ÚOHSu a nebudeme to dělat příští rok. To já vám prostě nemůžu říct. Snažíme se, aby to bylo v létě. Tak, dále do rozpravy k tomuto materiálu se nikdo nehlásí. Pro 28, zdrželo se 6, návrh byl přijat. Děkuji. Tak, bod číslo 9. Já bych chtěl, než uvedu tento materiál, bych chtěl nahlásit jak u bodu číslo 9, tak u bodu číslo 10 střet zájmů u své osoby a dále se hlásí pan zastupitel zájmový. Ještě jednou dobrý den, já bych chtěl nahlásit u tohoto bodu střet zájmů. Děkuji. Pan zastupitel, pan místostarosta Zemán. Dobrý den, dámy a pánové, já taktéž. Dále pan zastupitel Vávra. Dámy a pánové. Také střed zájmu, pan zastupitel Zemán. Nenahlašuji střed zájmu, ale vyslovuji názor, že jak si poprvé ta částka mohla být podstatně vyšší. Děkuji, takže střed zájmu paní zastupitelka Drahová. Já jsem teď zmatená, co to znamená nahlásit střed zájmu, opravdu nevím. Jako, že se vás to nějakým způsobem týká, střed zájmu, že se vás to osobně nějakým způsobem týká, že tam dejme tomu někdo od vás chodí do toho kroužku, prostě to je střed zájmu. Tak já třeba vím, že moje dcera vedla skauty tady, to je střed zájmu. Já nevím, jestli vás zavřel nebo ne. Já nevím, já se na to právě... No tak se na to zeptejte, ne, já nahlašuji střed zájmu. Ne, tak no, dobře. Takže já nahlasuju taky střed zájmu a můžu zároveň teda říct něco k tomu bodu? A já ho nejdřív uvedu. Dobře. Až se odzájmíme. Pan zastupitel Krejčí. Já zastupuji vozejčkáře a mám taky střed zájmu. Tak, takže tady máme skoro všichni střed zájmu, nicméně. Já bych, než to začneme projednávat, chtěl bych prosím vás říci, že to neznamená, že podle stanoviska odboru dozoru a kontroly veřejné správy ministerstva vnitra, že existence střetu zájmu zastupitele neznamená, že člen orgánu nesmí jednání se účastnit nebo v dané věci hlasovat, nebo takový následek by musel zákon stanovit výslovně. Jinak řečeno, člen zastupitelstva, který je ve střetu zájmu, má právo se účastnit jednání a hlasovat a závisí pouze na jeho úvaze, zda se projednávání či hlasování účastní. Jenom abychom věděli, protože došlo k nějaké novelizaci, původně to bylo tak, že se nesmělo ani hlasovat. Čili já se zúčastním hlasování, ale nahlásil jsem střet zájmu, stejně jako moji kolegové. Tak, takže materiál číslo 9, žádost, jo a do zápisu teda prosím ty střety zájmu. Udělení dotací pro oblast volného času roku 2015 prošlo grantovým řízením. Máte tam v tabulce jak žádosti, tak rozdělené peníze a doporučení. Prošlo to radou i grantovou komisí, čili takto je materiál číslo 9 navržen. Paní zastupitelka Drahová do rozpravy. Děkuji. Já asi nepřekvapivě zase budu vůči tomuto materiálu kritická, jako to tady bylo už několikrát. A vysvětlím proč. Vlastně my určitě prosazujeme a přáli bychom si, aby tady bylo podporováno co nejvíc různých aktivit, občanských sdružení s nejrůznější, s poměrně širokou škálou zaměření. A já jsem se u tohohle tisku, já na jednu stranu vítám, že tady tedy je tento grantové schéma. A byla jsem i potěšená tím, že vlastně ta nabídka tady byla poměrně velká, nebo ten zájem, že přišly vlastně žádosti ve výši až nějak 1 600 000, jestli tady na to koukám. A pak jsem se chtěla tedy optat na několik věcí. Jednak když se vyhradili výši celkovou, která se bude rozdělovat na výši 600 000, to z nějakého důvodu takhle vyšlo, to je jasné, ale pak nevím, proč vlastně nebyla vyčerpaná celá ta částka a proč se rozdělilo pouze 400 000 korun. A to je jedna z věcí. A druhá, na kterou jsem se chtěla optat, když jsem se podívala, vlastně právě mě spíš jako zaujaly ty podpora té celoroční činnosti, kde podle mého opravdu celá řada, včetně těch skautů, kde jsem hlásila teda ten střet zájmu, si žádají třeba o 30 000. A jestli je nějaký důvod nebo zdůvodnění, proč dostanou 3 až 5 000. Mně přijde, že pokud vezmu tady například Unčanku, nebo tady byl nějaký ten divadelní soubor, byl tady senior fitness, občanské sdružení. To jsou všechno jako aktivity, které já bych prostě ráda podpořila. A ptala jsem se sama sebe, bavili jsme se o tom s kolegy, proč vlastně nebyly podpořeny v té plné výši, která i tak je vlastně na celoroční provoz úplně minimální. Jo. Takže to je jeden dotaz. A druhý, vlastně v souvislosti s tím, v tom tisku my vůbec nemáme informaci o tom, jak to probíhalo. Kdo teda tam je, že byla grantová komise, ale kdo byl členem té grantové komise, jestli byly zvoleny nějaká hodnotící kritéria, jaká byla a případně jaká je bodové hodnocení těch žádostí, proč bylo rozhodnuto tak, jak bylo rozhodnuto, protože vlastně mně přijde opravdu škoda, že se nevyčerpala celá ta částka 600 000, která i tak podle mě není vysoká. Zároveň tedy jsem chtěla, nebo jestli... No, počkat. Tak jsem ještě chtěla navrhnout usnesení, kde vlastně bychom navrhli, nebo navrhuji doplnit právě usnesení v bodě 2, to znamená zastupitelstvo městské části schvaluje o bod C, a sice zveřejnění členů grantové komise hodnotící kritéria a výsledky budových hodnocení u jednotlivých žádostí na webu městské části. Myslím si, že to je takový jako standard, který se u těch grantových schémat dělá. Děkuji. Já se pokusím vzpomenout na tu plejádu připomínek. Komise byla řádně jmenována usnesením rady, to usnesení je veřejné, to znamená, není problém si ho vyhledat. Co se týče hodnotící kritérií, ty byly jednoznačně definovány v žádostech, které jednotlivé subjekty žádající úřad požádaly. To znamená, oni byli seznámeny s podmínkami, kterých jistá část této tyto granty, respektive nově tyto dotace, nebo když se nejedná o granty, ale na vysvětlenou ke změně zákona došlo v průběhu tohoto řízení, to znamená, vlastně se překlopilo to grantové řízení o udělení dotací. Co se týče té výše, tak samozřejmě, že je přihlédnuto především k tomu, aby bylo uspokojeno maximum v rámci těchto tzv. Menších dotací nebo menších postalů grantů, aby bylo zohledněno co nejvíc organizací. Přiznám se, že sám jsem se během posledních 10 letí, řekněme, běžně setkával s tím, že bohužel existuje známá praxe, že se vždycky žádá, a to je napříč všech institucí, od těch úplně nejmenších obecních až po státní instituce, se vždycky žádá takzvaně o víc prostředků, než ve skutečnosti od organizace potřebuje, a všichni to tak nějak mlčky přecházejí. Mě tato praxe vůbec neimponuje, nemyslím si, že to je dobře, ale zkrátka bývá to tak a bohužel i s tímto vím, že ty jednotlivé organizace pracují. Samozřejmě, že prostředky jsou omezené, to znamená, že to rozdělení potom vychází z úvahy grantové komise, následně je potom schvalováno radou. Co se týče té rezervy, tak ta je samozřejmě jako každoročně, respektive toho nedočerpání té celé částky je samozřejmě z důvodu toho, že v průběhu kalendářního roku běžně dochází k tomu, že se vyskytnou případy, kde je nějaká velmi zajímavá pro občany důležitá aktivita, kterou my jako městská část chceme podpořit, a dotyčný pořadatel nebo dotyčný organizátor pravděpodobně třeba ani nemohl vědět na začátku roku, v době, kdy grantové řízení probíhalo, tak nemohl tušit nebo nemohl vědět, že vůbec takováto aktivita bude. Můžu vás ubezpečit, že tyto prostředky budou použity na problematiku nebo na tu oblast, která se týká, nebo které se původně týkala ta částka, to znamená pro oblast volného času, sportu a kultury. Tak, děkuji předkladateli, dále pan zastupitel Lapáček. Děkuji za udělené slovo. Jelikož jsem byl liknavý v té první fázi, tak se musím rovněž obrátit prostřed zájmu, jelikož jsem členem jednoho občanského združení, které žádalo o dotaci dané zemědělské matematiku. Děkuji, prosím doplnit do zápisu také pana zastupitele Lapáčka. Dále se hlásí ještě paní zastupitelka Drhová. Já se hlásím po druhé, ale chtěla jsem jenom navázat na pana místostarostu Zemana, jestli by mohl upřesnit teda, kdo byl členem té grantové komise. Členem grantové komise tuším, že já a všichni místostarostové. A pan Bargubický. Ten byl tajemníkem. Tak, jak to bylo vždycky v minulosti vedení radnice, napříč politickým spektrem ve vedení. Paní zastupitelka Hosnedlová. Dobrý den, já bych se ráda zeptala jenom, je teda hezké, že jste nahlásili střety zájmu, ale pro mě osobně to není nějak vypovídající, podle mě se pod tím může skrývat mnoho věcí. Byla bych ráda, kdyby jednotliví lidé, kteří nahlásili střet zájmu, upřesnili, co se přesně jedná. Děkuji. Jestli někdo chce, tak si to může upřesnit, já vám nic upřesňovat nebudu, protože nejsem u výsledku. Děkuji. Dále hlásí se někdo do rozpravy k tomuto materiálu? Nehlásí, čili je tady návrh doplňujícího usnesení. Takže máme návrh od paní Drhové doplnit bod 2 o písmeno C a tam je ve znění zveřejnění členů grantové komise, hodnotících kritérií a výsledků bodových hodnocení u jednotlivých žádostí na webu městské části. Takže poprosím předkladatele o jeho názor. Já se s tímto neztotožňuji jako předkladatel. Děkuji, čili budeme hlasovat o nejprve o tomto návrhu usnesení, o zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 8, proti 13, zdrželo se 9, návrh nebyl přijat, budeme hlasovat o původně navrženém usnesení. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 29, nikdo, proti 4 se zdrželi, návrh byl přijat. Děkuji. Dalším bodem je žádost o dotaci pro rozvoj sportu. To jsou ty peníze, které jdou z hracích automatů, jsou určeny na organizovanou sportovní výchovu, čili nejdou ani na ty granty použít. Tak jak v minulosti, tak též nahlašuji střet zájmu, jak jsem už předem avizoval. Takže jsou tady 3 subjekty, které žádaly i v minulosti, nově je tady jeden subjekt, který žádá o 200 000, zaznamenal jsem dotazy, kolik tam chodí dětí z Prahy 13, podle mých informací je jich 9 a to jsou všechny subjekty, které se nám přihlásily, nepřihlásil se nikdo navíc, nikoho jsme nevyškrtávali, ani nesnižovali částky, tak jak bylo požádáno, tak to je to zde navrženo, žádný jiný subjekt nepožádal. Pro jenom informaci, dnes jsem měl na stole další žádost, tuším, že na 100 000 pro nějaký klub na skok vysoký o tyči. Pravděpodobně to také nebudeme krátit, protože peníze z těch automatů na tuto organizovanou část se nám dostává. Pan zastupitel Murňák. Měl dotaz ohledně toho do Štětovice, že bude tam ty děti, jestli to je těch 9. Pan zastupitel Lapáček. Já děkuji za udělené slovo. Jednak bych rád požádal, abychom hlasovali o těchto dotacích per partes, tedy o přidělení dotací k jednotlivým žadatelům. A jako důvod k tomu mám obligátní, protože prostě přidělujeme peníze na subjekty, které působí mimo městskou část materiálu. Já bych tímto rád poděkoval panu starostovi, takže uvedl teda množství žáků nebo frekventantů Juda Štěchovice, ale myslím si, že by bylo šťastné, kdybychom v tomto směru dostali informaci pro budoucno od letu, tak abychom měli možnost nějakým způsobem kvantifikovat, kolik si vydáváme per capita. Děkuji za udělené slovo. Jistě, to jsme možná opomněli, protože motorlet, jak jsem chodil často, tak jsme to dávali, je to asi ve stovkách dětí nebo jednotek stovek. A jinak všechny ty kluby podle mých informací jsou registrovány tady na městské části, ještě takhle, abych podle toho k tomu doplnil. Jsou registrovány včetně toho názvu těch Štěchovic nebo Davle. Pan zastupitel Drábek. Dobrý den, já bych chtěl nahlásit střet zájmu a pro paní Osnedlovou mý rodiče mají v Davli chalupu už 30 let, takže tam občas jezdím, takže jsem v těžkém střetu zájmu. A mimo jiné tedy k tomu i Davle bych chtěl říct, že v podstatě dneska už je to jenom klub Davle, protože ta část štěchovická tam teď vymizela. A Davle jako spádová oblast Prahy v podstatě zabezpečuje výcvik včurů pro celou Prahu, nikoliv jenom pro Prahu 13. A myslím si, že tato dotace se jmenuje pro rozvoj sportu, nikoliv pro rozvoj sportu Prahy 13. Jo, to je první věc, kterou bych tomu chtěl dodat. A taky by nás měly zajímat výsledky těchto oddílů. A jak já jsem si prověřoval, tak tento oddíl má skutečně mimořádné výsledky na svoji velikost a finanční možnosti. To je vše, co bych tomu chtěl říct. Děkuji, dále se hlásí do rozpravy pan zastupitel Blesk. Já bych chtěl teda reagovat na ten poslední příspěvek, není to pravda. Minimálně já z Prahy 13 chodím do Čuda v Košířích. a spousta dalších lidí, jo, včetně mýho syna a to, takže určitě to není spádová oblast pro Prahu 13, většina těch, co znám, tak chodí do Košíř, do Sokola na Klamku. Dále paní zastupitelka Drhová. Já si myslím, že vždycky, když to probíhá takovým to jaksi ad hoc výběrem, tak se přesně můžeme bavit o tom, jestli podpoříme judo Štěchovice nebo judo Košíře. No. A já si myslím, že bychom měli opravdu primárně se snažit o rozvoj jakýchkoliv sportovních, kulturních, zájmových aktivit na Praze 13, protože si myslím, že jich je tady pořád málo. A z tohohle pohledu i ve vztahu k tomu předchozímu tisku, já tady prostě vidím hrozně velkou jako disproporci, proč v grantovém řízení dáváme ve výši 10 000 na celoroční činnost a tady jaksi sportovním oddílům, které jsou ještě navíc mimo některé vlastně městskou část, dáváme 200 000 korun. Takže musím se přiklonit k těm, kteří ten způsob, jak se kritizují, a viděla bych užitečné, aby podpora i těch sportovních aktivit opravdu probíhá formou nějakých otevřených výzev, grantových opravdu schémat, kdy klidně je možné podpořit 200 000, 250 000 a bude jasné, že jedno z těch kritérií, podle kterého se to bude hodnotit, bude i to, jaký z toho má prospěch městská část Praha 13. No, tak já znovu zopakuji. Materiál předtím byl grantový, tento materiál je z výherních automatů. Je jasně dané schéma od magistrátu hlavního města, nebo respektive od zastupitelstva hlavního města, na co přesně, které peníze komu mohou jít. Ne komu, jak se jmenuje, ale co musí splnit. Tady je to pro organizovanou sportovní výchovu, kde musí splňovat nějaké parametry, musí být nějak zaregistrovány, čili nemohou si o to požádat například hasiči, mohou si o to požádat Košíře judo, klidně. Všichni čtyři, co si požádali, všem dáváme úplně to samé. Udivuje mě, že chcete rozdělovat nějakým způsobem a dávat mantinely rozdělení peněz, těch špinavých peněz z těch hracích automatů. To mě úplně udivuje, že byste o tom chtěli vůbec hovořit. Ale my jsme nerozhodovali ad hoc, tady tyto si požádali, tak jak si požádali, my jim to v plné výši dáváme, nebo chceme dát tak, jak si požádali, nikoho z toho nevypichujeme, nikoho neškrtáme. Stejně tak máme kolonku peníze z výherních hracích automatů pro sociální účely, kde to nemůže jít na nic jiného, než na určité typy sociálních služeb. A tyto parametry přijalo zastupitelstvo hlavního města, čili nemůže se do tohoto přihlásit hasičský sbor Stodůlky nebo ti, co jsou tady v tom grantovém schématu. Dokonce my ani nemůžeme ty peníze přesunout do té kolonky grantů, že bychom rozdělovali místo 500 000, 5 milionů. Prostě takto je to nastaveno, takto naprosto průhledně a transparentně to děláme, nikoho nevyškrtáváme, dáváme všem to, co si požádali. A je to v souladu se vším, protože také si může někdo požádat a nesplní právě, a to se nám taky stalo, nesplní všechny ty náležitosti té žádosti, registrace, všechno možné. Takže tyto prošly tím sítem těch žádostí, tyto jsou tady takto. Pan zastupitel nejedný. Děkuji, pane starosto. Já bych jenom chtěl v krátkosti podpořit to, co říkala paní Druhová, i s ohledem na to, co jste teďka říkal, beru to na vědomí, nicméně domnívám se, že i za těchto podmínek, které jste zde zmínil, lze nějakým způsobem systematizovat tak, aby toto udělování bylo nějakým způsobem transparentnější. I s ohledem na to, jakým způsobem je to třeba vyzváno k tomu, aby ty žádosti byly podávány. Děkuji. Já naopak z důvodu transparentnosti nebudu vůbec nikoho vyzývat, protože nedokážu vyzvat úplně všechny organizace na území České republiky. Jednoho opomenu a hned dostanu výtku, že jsem někoho oslovil a na někoho jsem zapomněl. Čili nikoho z těchto oslovovat nebudeme. Pan zastupitel Drábek. Já se omlouvám, ještě bych doplnil, musím reagovat na pana Zeska v tom, že samozřejmě hodní Košíře neznám, jistě je neobyčejně úspěšný a určitě si o dotaci mohl požádat taky. A jediný, co bych teda si pak zvažoval, úspěšnost těchto oddílů. pokud se bych se rozhodoval a dostatek těch finančních prostředků by nebyl. Jinak si myslím, že sport, a obzvláště sport, který slouží k utužení tělesné kondice našich mamánků, a to si dovolím říct, že v tuto chvíli, kdy teda v té branné výchově a těm bojovým sportům by měla být větší pozornost věnována, je judo jedno z málo sportů, které není agresivní, ale čistě obrané a vychovává morálně morální vlastnosti těch cvičitelů. Cvičenců, děkuji. Mavate. Pan zastupitel Pastrňák. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Věřte tomu, že jsem se fakt nechtěl tak brzo hlásit. Ale tato diskuze, která tady probíhá, už mi připadá trochu zcestná. Nevím, kde jsem v střetu zájmu, nevím, kde nejsem v střetu zájmu. Já vím, že budu mít vnouček, který bude někde hrát, možná kuličky, pouště, draky, zrnáky, hodího, tak fakt jsem v střetu zájmu všude, a v tom případě. Ale chtěl jsem jenom upozornit na to, požádat kolegy ze strany Zelených a Pirátů, ať si požádají své kolegy na magistrátu, a tím budou školení a pak se tady nebudou zase ptát, tak se ptají. Děkuju. Děkuji, pan místostarosta Jaroš. Dobrý den, dámy a pánové, já se omlouvám, ale jak stánu, tak nějak se mi horší sluch. A neposlouchal jsem přesně, nebo nevím, jestli jsem slyšel přesně, jak se ptala kolegyně Drhová. A vy jste žádala a nedostala jste, nebo? Vy jste říkala, že můžu si žádat a nedostanu, nebo? To mám nerozuměl. Nežádala, děkuji. Tak, děkuji, pan zastupitel Ludvík. Vážení, tohle je typická diskuze o potopě, poté co byly vyplaveny z Klepěhu. Věděte si, že žádné další peníze za ně nebudou. My tady debatujeme o systému přidělování a jako tohle jsou pravděpodobně poslední peníze, a to ještě podotýká. Jsou pořád ještě alokovány na magistrátu. Nepletuji se, pane starosto. My máme naškrabány. Jo, tak ty jsou ještě změnula. Nicméně už jenom za prvních 5 měsíců letošního roku, nebo 4 měsíce jsou alokovány na magistrátu a nebyly zatím převedeny, a na magistrátu je právě velká debata. Kdyby se to nemělo dělat tímhle způsobem, to znamená, že by se celopražským organizacím prostě přidělovalo celopražské úrovně a nešlo to tady cestou městských částí. Takže jako já tady chápu, že se tady všichni dnesky vyjadřujeme, ale je to naposledy, takže vláda pokud nějaká kritéria budou nebo nebudou diskuze uvědomila. Souhlasím, my tady přesně předvádíme to, abychom už nikdy žádné peníze nedostali. Paní zastupitelka Drhová. Ono se to bude vlastně týkat i těch následujících tisků, já nevím, možná si prostě nerozumíme, ale problém je ten, že by podle nás neměli dostávat dotaci lidé nebo organizace na základě písemné žádosti o dotaci, ale na základě nějaké výzvy, která bude veřejná. To je prostě ten základní rozdíl. Tady vlastně píšou jednotlivé organizace a žádají starostu, radu s blahopřáním za znovu zvolení o další příspěvek, jako to bylo v minulých letech. A to právě je takový jako trošičku zavádějící, mnohem jako jednodušší, a myslím si, že by třeba vyhrály úplně ty stejné organizace, ale akorát by to mělo jinou formu, že by se prostě vyhlásila podpora sportovním organizacím, kam docházejí děti z Prahy 13, přihlásili se jich 5 a vybrali bychom tohle, mužiny a další. Děkuji, já zastávám názor, že v jednoduchosti je krása. Pan zastupitel Zeman. No, diskutovat o těch vytopaných skarpích, to je trochu problém, pokud ty skarpy dostanou pod záplavým území, tak to je se o další vytopení, jo, ale myslím, že v rámci této diskuze to nebylo vybočení. Děkuji. Děkuji. Pan zastupitel Pastrňák. Já se omlouvám, že jsem se znovu přihlásil technicky. Já jsem v tom záporu řeči zapomněl to nejdůležitější. Pane starosto, můžeme tento bod ukončit? Děkuji. Děkuji, čili je zde po přihlášeném zastupiteli Maričkovi návrh na ukončení diskuze. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Je ukončení diskuze, takže zmatečné hlasování poprosím ještě jednou. Takže po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o ukončení diskuze. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? pro 20, nikdo proti, zdrželo se 8, diskuze byla ukončena. Ještě má slovo pan zastupitel Mareček. Já jsem rád, že jsem se vešel před panem ukončovatelem. Já jsem jenom tady k poznámce paní Virhový, v tom je právě rozdíl mezi grantem a dotací. O dotace se žádá. A je tak řízek je docela dobrý. Tak, děkuji. Návrhový výbor zde má nějaký návrh. Povedlo se. Ještě jenom mluvám, že jsem do toho předtím skočil, byl jsem příliš aktivní, tak všechny zdravím, byl jsem slovo ještě neměl. Je tady jediný návrh, který říká, aby se hlasovalo o jednotlivých bodech odděleně. Je to návrh pana magistra Lapáčka. Děkuji, budeme o tom hlasovat, já jako předkladatel se s tím nestotožňuji, takže budeme hlasovat, kdo je pro návrh odděleného hlasování. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 11, proti 18, zdrželo se 5, návrh nebyl přijat. To teď budeme hlasovat o původně navrženém usnesení o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 25, nikdo proti, zdrželo se 8, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 11, mluvím o poskytnutí dotace diakonii Středisko Praha 5 ve Stodůlkách. Materiál, který zde každoročně diakonii podporujeme, diakonie vykonává skutečně velmi záslužnou činnost a doporučuji každému, kdo tam ještě nebyl, aby se šel podívat, co ti zaměstnanci vykonávají a co celé to středisko dělá, takže myslím si, že je dobré, potřebné schválit tento materiál. Otevírám k němu rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 34, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 12 je smlouva o poskytnutí dotace Proxima Social, taktéž obdobný materiál, zejména na terénní činnost nízkoprahové služby, trávení volného času mládeže, takže opět velmi záslužná činnost. Otevírám rozpravu, které se hlásí paní zastupitelka Drhová. Já jenom chci upřesnit, velmi záslužná činnost to je, stejně jako ten předchozí tisk. My ho podpoříme právě, protože to je záslužná činnost, ale zároveň trvají ty výhrady, které jsme měli i u těch sportovních tisků, že by měl ten výběr a ta podpora probíhat jinou formou, než na základě vlastně dopisů a panu starostovi. Děkuji. Dále do rozpravy se nikdo nehlásí, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 13 je poskytnutí, nebo veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace ve výši 104 tisíc od hlavního města pro městskou část jako zřizovatele příspěvkových organizací, a to konkrétně pro Středisko sociálních služeb Prahy 13, čili peníze od hlavního města Prahy. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Zeman. Mám ale dotaz vedu i na první smlouvě, kde zvláště tak konzultace v dalším materiálu 414, kde se mluví formou dotace, přitom mluví o dotaci. A dále je všude uváděn grant. Podle mě by měla být všude dotace, stejně jako v tom materiálu 14. Takhle necháme, ne, je to vzorová smlouva hlavního města, nedoporučoval bych do ní vstupovat. Nicméně můžeme nechat prověřit ještě OLP, jestli to tak je, ale rozhodně vstupovat nedoporučuji. Děkuji, končím rozpravu a po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 14 je další veřejnoprávní smlouva, taktéž od hlavního města ve výši 403 tisíc pro Středisko sociálních služeb prostřednictvím městské části. Otevírám rozpravu, uzavírám rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Bod číslo 15, finanční prostředky pro Středisko sociálních služeb z právě z hracích automatů. To je to, o čem jsem hovořil. Tyto peníze mají mašličku, to znamená, mohou být určeny pouze na sociální účely, nikoli na sport například, takže to máte i zdůvodněno, na co konkrétně by finanční prostředky měly být využity, a otevírám k tomuto bodu rozpravu, která je přihlášena paní zastupitelka Halíkarová. Děkuji. Já navážu na to, když jsme v úvodu zasedání navrhovali, aby tento bod se odložil až poté, kdy dostaneme nějakou obširnější informaci od pana ředitele Střediska sociálních služeb. A chtěla bych se tedy zeptat tady, tak nevím, jestli pan Mašek tady je, pokud ano, zda by nám mohl říci něco o té struktuře klientů, o tom, zda má představu, kolik lidí, občanů městské části v té cílové skupině, na kterou můžete, kolik takových lidí tady žije, zda těm lidem vyhovuje tato nabídka, nebo zda by neměla být třeba pestřejší. Já respektuji samozřejmě to, že lidé mají různé zájmy, líbí se jim letos, nejsem si jistá, jestli třeba koncert Evy a Vaška je uznatelný jako sociální práce, pokud ta dotace z hlavního města je určená na sociální práci. Respektuji to, že jsou lidé, kteří mají zájem navštívit koncert Evy a Vaška, ale znovu říkám, chybí nám informace o nějaké strategii Střediska sociálních služeb, o tom, co se bude dít s hospodařením po provoznění nové kuchyně, zda ušetříte na nákladech, jak budou ty prostředky využívány, jaké máte plány v souvislosti s vývojem změnami demografické struktury, že mnoho lidí se sem stěhovalo někdy uprostřed 80. let, čili ta skupina lidí, kteří by byli potenciálními našimi klienty, se asi bude rozšiřovat a bylo by velice dobré mít nějakou představu, koncepci činnosti toho střediska, tak aby nevznikala jenom úzká, nepočetná skupina lidí, kteří jsou zaměřeni jedním směrem a v podstatě další nemají možnost tu vaši nabídku využít, protože nebude třeba dost pestrá. Čili jde tam i o tu hranici mezi tím, co ještě je sociální služba a co už je třeba aktivita, která by patřila spíše do mlejna, který městská část štědře dotuje a podobně. Takže já bych dal odpověď pana kolegu Jaroše, nicméně jako předsedající bych teď chtěl říct, že já teda nemám pocit, že by to spektrum těch služeb bylo nějaké úzké. Určitě si myslím, že se jedná o úzkou skupinu klientů, které využívají toto středisko. Toliko ze své zkušenosti, poprosím pana místostarostů Jaroše. Děkuji. Já si myslím, že do rozporu s magistrátem kvůli Evě a Vaškovi se určitě nedostaneme, protože s dojem krytí jsou ty výnosy z těch výherních automatů. Tam je to dost široké. Samozřejmě ten Eva Vašek byli velice žádáni a těch 10 tisíc je vlastně taková symbolická částka, protože tuším, že oni berou asi kolem 50 tisíc za ten koncert. Já myslím, že to byla i ztráta času teď, aby jsme to tady řešili s panem ředitelem. Já samozřejmě si to vezmu na sebe, protože myslím si, že s základním partnerem jsme my dva, paní kolegyně A samozřejmě požádám tedy, aby pan ředitel zpracoval ucelenou formu pro vás a podatnou všechny tyto informaci, jak a na jaké aktivity pořádá Středisko sociálních služeb a tak dále. Takže jestli s tím budete souhlasit. Vy jste už avizoval, že ten materiál nepodpoříte, já to beru, takže vlastně mi to připadá i ta diskuze bezpětná, ale souhlasím, že to není proti ničemu, nechat se to zmapovat, já sám tedy s panem Štutem běžně to mluvím, ale i rád si od něj přečtu nějakou ucelenou informaci o tom, jaké aktivity našich seniorů Středisko sociálních služeb nabízí. Děkuji, dále pan zastupitel Mareček. No, já teda trošičku teď nevím, o čem se tady bavíme, protože si myslím, že cena za kuchyň s tímto materiálem samozřejmě absolutně nesouvisí. To, co požaduje paní zastupitelka Hrychalová, to je spíš analýza nějakého hospodaření. Mimochodem, tu analýzu my v sociálním výboru máme. My tam máme pravidelné informace o hospodaření Lukáše a vy tam svého zástupce v sociálním výboru tuším také máte. A další věc. Jestli někde zpívá Ava Vašek nebo někdo jiný, je to snad jedno. Je to kulturní akce, která je legitimní pro tyto sociální služby. Opakuju, je legitimní. Děkuji, jinými slovy, pro některé seniory je plná taška Evy a Vaška víc než pro mě Rolling Stones. Paní zastupitelka Halíkarová. Už je taky seniorská věc. Tak já jenom technicky bych reagovala na pana Marečka. Rozhodně nesouhlasím s tím, že rekonstrukce kuchyně nesouvisí s tím, o čem se bavíme, protože ta rekonstrukce kuchyně, pokud si pamatuji, má mimo jiné přinést výraznou úsporu nákladů Střediska sociálních služeb, alias buď nižší příspěvek pro středisko, anebo rozšíření možnosti financovat některé služby. Takže určitě to s tím souvisí, protože pokud se ušetří na tom provozu technickém a nerozhodne se zastupitelstvo snížit podporu Středisku sociálních služeb, což já za sebe rozhodně bych tedy nebyla proto, aby se snižovala podpora střediska, protože se tady bude rozšiřovat neustále ta skupina potenciálních klientů. Tak potom bude možné tedy z těch ušetřených provozních peněz financovat více takovýchto aktivit. O Evě a Vaškovi se nechci bavit, já neznám ze svého okolí jediného seniora, který by o to měl zájem, ale samozřejmě respektuji potřebu pestrosti na výčky, to je v pořádku. Děkuju. Jsem ve střetu zájmu, mě tam bude tcháno, to je. Pan zastupitel Mareček. Tak budete muset chodit mezi starší občany, oni mají trošičku jiný zájmy v těch skupinách, zejména staré šláger a podobně. Nicméně, tyto finanční prostředky jsou opět určené. Ty jsou prostě přesně dané. A druhá věc, vy tady mluvíte o kuchyni, já opět říkám nesouvisitosti. Ta částka je jasně daná na pouze kuchyň. Vy tady mluvíte už o tom, že kuchyň je nějaká hotová, ona přece hotová není. Na tu kuchyň jsou teprve vyčleněny finanční prostředky. A má to nějaký proces, když ta kuchyň bude, tak ono to trvá. Ale to středisko musí fungovat i do té doby, než bude nová kuchyň. Děkuji, pan zastupitel Jaroš. Tak ještě jednou dobrý den k té kuchyni tedy. Tak samozřejmě k úsporám by tam mělo dojít. Já jsem se samozřejmě tázal pana ředitele, jestli to můžeme už teďka kvantifikovat, klidně tu jeho odpověď vám zašlu. Kvantifikovat to nemůžeme dost dobře, protože a takhle ta kuchyň se nedělá, protože bychom tedy jaksi chtěli být nějak rozmativí, ale ono však si úplně neodpovídá hygienickým předpisům a tak dále, je to zastaralé. Samozřejmě pan ředitel mi vám ten mail rád pošlu, jak si tam uváděli, jaká je doba vaření brambor ve staré kuchyni, nové kuchyni, hovězí masa a tak dále. Takže jak si samozřejmě já vás budu informovat o tom, kolik za ten poslední kvartál ušetříme oproti předcházejícímu roku. Určitě uděláme. Jinak, co se týká těch obědů, tak vlastně ta stávající kapacita nějakých 200 až 220 obědů denně. Seniorům vlastně z toho 125 až 150 obědů denně rozvážíme domů. A co mám teda informaci, tak oproti předcházejícímu roku jsme uvažili o 2000 obědů více, takže to asi by byla nějaká faktografie té kuchyni. Děkuji. Tak, děkuji, končím rozpravu k tomuto materiálu, návrh jiného usnesení nemáme, čili budeme hlasovat o původně navrženém usnesení, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. pro 22, nikdo proti, zdrželo se 10, návrh byl přijat, děkuji. Dalším bodem je 16. navýšení zase středisku finančních, sociálních služeb finančních prostředků ve výši 250 000, je to tam celkem zdůvodněno na náš dotaz, respektive na dotaz pana ředitele na hlavní město. Mu bylo sděleno, že je nutné, aby přijal jednoho pracovníka, aby jsme mohli, aby to ze zákona, abychom následně mohli i žádat různé dotace a podobně. Mě to samozřejmě netěší, protože peníze, jak buď z rozpočtu hlavního města nebo ze státního rozpočtu, už s tím pracovníkem nepřicházejí, takže jsme se dohodli i s panem místostarostou Jarošem, že budeme tlačit na hlavní město, aby se pokusili nějakým způsobem vygenerovat tyto peníze, ovšem to samozřejmě bez záruka. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, uzavírám rozpravu po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 28, nikdo proti, zdrželi se 4, návrh byl přijat. Děkuji. Dalším bodem uzavření smlouvy o smlouvě budoucí inženýrské sítě, nebudu vyjmenovávat, otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu hlasujeme. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je 18. odejmutí zprávy svěřeného majetku, čili pozemek pod silnicí odešel zpátky na hlavní město. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel, všichni pro, děkuji. Tak, děkuji. Bod číslo 19, narovnání majetkoprávních vztahů, směna pozemků ve vlastnictví fyzické osoby. Otevírám rozpravu k tomuto materiálu. Uzavírám rozpravu, hlasovat. Prosím pro, kdo je proti a zdržel se. Dneska je nejvíc. Všichni pro, děkuji. Prodej 7 metrů pozemku z důvodu narovnání nebo dodržení uliční čáry. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Prodej 20 metrů pozemku z důvodu narovnání nebo scelení zahrady. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Dále obdobný materiál, zase prodej 19 metrů pozemku za rovnání zahrady. Pan zastupitel Dles, ano. Technicky k těm materiálům po konzultaci s kolegou bych rád upozornil na nízkou kvalitu těch ofocených automatů. Já děkuji, já jsem se dopředu omlouval kolegům, které jsem potkal, protože já ty materiály jsem původně měl v podstatě lepším rozlišení, tady to k tomu došlo skutečně při množení, což za to zamyslet za ně pořídit nějakou lepší kopírku a tím to vypořádal kolegium. Eventuální, nebo generačně by se nad tím zavěsla paní tajemnici, poprosím o nějak to lepší, takže se všem omlouvám. Tak, budeme se snažit to napravit, děkuji. Končím rozpravu, budeme hlasovat o bodu číslo 22. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, bylo přijato. Bod číslo 23, uzavření smlouvy věcné břemeno ve prospěch predistribuce, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. To je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 24, opět věcné břemeno ve prospěch predistribuce, otevírám rozpravu, kterou tímto uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 25 je opět věcné břemeno, týká se to nabíjecího sloupku na elektromobily. Otevírám k tomuto rozpravu, uzavírám rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Všichni pro, děkuji. Bod 26 je obdobný, akorát na jiném pozemku, před kulturním domem Mlejn. Otevírám rozpravu, uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Všichni pro, děkuji. Dále věcné břemeno na zřízení středotlaku plynu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám, budeme hlasovat. To je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem věcné břemeno na kartel v Nové Vsi, k nově budované komunikace magistrátem, paní zastupitelka Trhová. No, já jenom tady vysvětlím, proč my se zdržíme, protože jde o lokalitu Nová Ves, kterou považujeme dlouhodobě za prostě velmi nešťastnou, že došlo k tomu v minulých letech, že došlo ke změně územního plánu a toto území, které už je v podstatě na kraji přírodního parku a podle zásad územního rozvoje by určitě mělo být zachováno jako nezastavitelné, tak se tady pravda ne z peněz městské části, ale z peněz magistrátu hlavního města Prahy se tam investuje až ve výši přes 200 milionů korun. Toto je jenom součást toho velkého projektu a napadnout se to dá z toho důvodu, že to prostě nemá dopravní obslužnost, natáhla se tam veškerá, jako bylo potřeba natáhnout veškerou infrastrukturu a tak dále. Vím, že my to teď asi tomu nezabráníme, ale přesto jsem to považovala za důležité to tady říct a my se zdržíme. Děkuji, takže končím rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu, kde je prosím pro, proti, zdržel. Pro 29, zdrželo se 5, návrh byl přijat. Obdobný materiály bodem číslo 29, čili předpokládám ta samá připomínka. Otevírám rozpravu, kterou končím a budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 29, nikdo proti, zdrželo se 5. Dále materiál ve prospěch Pražská plynárenská, věcné břemeno. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Ludvík, ano. No, já musím tady zdůvodnit, proč se tady držím tohle bodu. Nejprve říkala paní kolegyně Drhová, tady už je bohužel zrealizováno, že stavební úřad této městské části povolil ve zcela čtvrti rodinných domků postavit 7patrová hebreda. Toto už je teda vlastně poslední fáze, kdy se jim tam povolila plynová přípojka, ale jako chci říci, že do budoucna bych opravdu velmi apeloval na to, aby orgány státní správy této městské části dbaly na to, že když někde něco může být, tak to neznamená, že to tam musí být. Když je někde v územním plánu napsáno 5 plus pater, tak tam nemusí být 7 pater, ale stačilo by bohatě těch 5. Dokonce, kdyby se tam udržovaly tak, jak mají být koeficienty zastavitelnosti, zelení a podobně, tak by tam ta hrůza, která totálně zničila to území stát, neměla čím samozřejmě mířím hlavně na šéfa místního stavebního úřadu pana inženýra Cyruse. Děkuji. Děkuji, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 24, 10 se zdrželo, návrh byl přijat. Uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene ve prospěch predistribuce. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Tomášem Horňáka o zařazení na program jednání zastupitelstva městské části bodu změny v jednacím řádu zastupitelstva městské části. Bylo projednáno radou s návrhem usnesení, čili to je ode mne na úvod a hlásí se do rozpravy pan zastupitel Páček. Ještě jednou děkuji za udělené slovo. Já bych rád k tomuto materiálu řekl své stanovisko a myslím, že tím vyjadřuji i stanovisko klubu zastupitelů TOP 09. A to zejména v tom bodě, že vítáme, že by měly být do budoucna pořizovány zvukové a online videozáznamy. Zkušenosti s tím jsou dobré i na dalších městských částech, na namátkou mohu jmenovat městskou část Praha 5, kde představuje to významné náklady pro administraci a zároveň se domnívám, že toto opatření, které posílí transparentnost, jenom bych rád důrazně apeloval na to, aby v okamžiku, kdyby zastupitelstvo jednalo o citlivých detailech týkajících se osobních údajů občanů, rozhodovalo o těchto záležitostech, tak aby dotyčné pasáže byly anonymizovány, ale to si myslím, že je na samotném technickém provedení. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Murňák. Já vám děkuji, že už zastupitelstvo koná 10 hodin a když spousta lidí v práci, tak by určitě tohle občané ocenili a myslím, že mají na to právo, kdy vlastně tady rozhoduje. Jelikož televize Praha 13 vlastně nemá ani, tady se dělá záznam, ale vůbec nezveřejňuje vůbec program, kdy vlastně vysílá záznamy zastupitelstva. A jelikož spousta lidí už má takovou televizi, tak ani tu televizi 13 nemůže vidět. Myslím si, že to je to zastupitelstvo. Děkuji za uvedení tohoto materiálu. Dále paní zastupitelka Davle. Já jenom podpořím to, co tady říkal kolega. Opravdu řada městských částí má jednání zastupitelstva odpoledne, že začínají ve 2 hodiny nebo ve 4, mají potom třeba stanovenou pevnou hodinu, 6 hodin večer, kdy mohou, kdy je vyčleněný blok pro dotazy občanů. Je to věc, kterou my jsme také prosazovali, neuspěli jsme. A pokud má být zastupitelstvo dopoledne, tak to minimum je, aby opravdu dnes to není žádný technický problém, ten videozáznam nebo ten audiozáznam, který se dělá, byl prostě k dispozici. Z vlastní zkušenosti vím, že momentálně v jednacím řádu je to nastaveno tak, že si člověk nemůže ani tu audio nahrávku vzít, může si ji jenom tam poslechnout jako u kanceláři a udělat si písemný záznam, co zachytí. To mi přijde prostě vlastně velmi nedostatečné i vzhledem ke kvalitě těch zápisů ze zastupitelstva, které jsou prostě stručné a nezaznamenávají dostatečně, o čem se tady vedla debata, jaké padaly argumenty a tak dále. Děkuji, nikoho dalšího do diskuze nemám přihlášeného, čili budeme hlasovat, jiné usnesení nemáme, čili budeme hlasovat o materiálu, o zaznění zvukového signálu. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 11, proti 1, zdržel se 14, návrh nebyl přijat. Děkuji. Dalším bodem je dotazy a interpelace. Pan zastupitel Zeman. Opatřování pro seniory. Já trochu uvidím, že se vedá velice tím. Opatřování vlastních dětů. Tam jsme pokusovali Dobrý den, co se týká domova seniorů, tam vlastně my vyhodnocujeme to výběrové řízení, které vlastně probíhá, objednali jsme ještě nějaké posouzení, to znamená, chceme se ujistit o tom, jestli ty cenové relace jsou pro nás správné. Zároveň jsem ještě jednal s radní Robkovou na magistraturní města o tom, zdali by, a vlastně kolegyně Prsníková podobně s panem radním Haškem, který má na starosti majetek, zdali by magistrát i jaksi souhlasil s tím, aby nám bylo svěřeno právo hospodařit na tom pozemku v Ostrachově a plus zdali by tedy sociálka převedla již ten zpracovaný projekt na městskou část Praha 13. Jo, takže vlastně vedeme to paralelně, jednak teda jak si dál zpracováváme to řešení za to vodotechnou a jednak teda jak si využití toho zpracovaného projektu v Ostrachově ulici. Co se týká těch startovacích bytů, to souvisí vlastně s tím objektem Janského, kde vlastně tam pokud by nám hlavní město svěřilo právo k tomuto domu, tak vlastně bychom předělali část těch nebytových prostor, což oni to původně byly byty, na znovu malometrážní byty, které by tedy jednak sloužily jako startovací byty pro malé manžele, jednak pro matky s dětmi, které se dostaly do nouze, jednak bychom to využívali pro ten program na půli cesty, to znamená děti, které se vrací z dětských domovů, aby tedy měly nějaké prozatím bydlení a tak dále. Samozřejmě já se seznamuji s tím projektem, co byl původně zpracován ty startovací byty, ale omlouvám se. To říkáš, že jsem tady jednostavně. Takže pokud by vám takhle stačilo, ale nebráním se tomu, když jste o tom hovořit. Děkuji. Dále pan, jo, ještě pan zastupitel Zeman. Návazně na nový úsek metra došlo v dnešním dní na městské hromadné dopravě a u nás došlo v době přehmatů. Tam se, jak vypadá jednání o nápravě. Pan zástupce Jaroš. Já jsem si slazený, jsem neprostihl slovo. Takže my jsme vedli s panem starostou a s předsedou výboru dopravního, panem kolegou Zobalem, jednání se zástupci ROPIDu. Oni nám ukazovali vlastně grafy, protože ve stávající době probíhá vlastně monitoring těch opatření, zkoumá se, jak ty linky jsou využívány, kapacitně a tak dále. Takže vlastně z toho nějaké poznatky jsou. Bylo nám vlastně přislíbeno, že by vlastně ke konci prázdnin, tuším, že chtěl udělat změnu jízdního řádu ROPID 30. srpnu, tak že by vlastně zapracovali ty naše připomínky. My, co máme takové ty stěžejní připomínky, tak vlastně žádáme jsme, zda by tedy bylo možno opět jaksi zohlednit to, že občanům Prahy 13 se stává nedostupnou cesta na letiště. A o čem teda už jsme domluveni, tak to je vlastně, že u té linky 168 budou zkráceny ty intervaly na 15 minut. Tak děkuji. Ještě další dotaz? Ano. To vám odpovím rovnou, nedokážu vám odpovědět, protože to je, když tak na město Prahu dotaz neumím odpovědět. Prošlo myslím včera tiskem, že možná budou zrušeny pražské stavební předpisy. Odkazují na předešlou odpověď. Co to bude pro nás, jako pro Prahu? To je čistá věc. Omezování heren. Je pravda, že zítra hlavně město Praha má vyjednávat mimo jeden novou nařízení o hernách, kde jejich počet redukuje. Možná se nemění. Tam se proč? Protože nic. Dále. A to jsme... Nedávno bylo vlastně malé špitlo vodu věvěsík a uvenčit. Nehrozí něco takové třeba nám tady. Nerozuměl jsem k tomu začátku. Nedávno byla velký problém s jednou vodou uvenčí a věvěsík. Jak jste nevěděl, jestli jsme podělní zdraví podobné překvapení? Nemám takové informace, teoreticky může hrozit téměř cokoliv, ale protože toto sídliště je postaveno poměrně nově a tyto sítě jsou vedeny v kolektorech, tak by to pravděpodobně hrozit nemělo. Něco jiného to může být ve staré zástavbě, ale nemáme ty informace. Děkuji, pan zastupitel opatřil. Dobrý den, děkuji za udělení slova, pane starosto, poprosím vás o písemnou odpověď na mou interpelaci. Jedná se mi o následující. Na posledním zasedání 28. května Zastupitelstvo hlavního města Prahy znovu zahájilo jednání o změně územního plánu číslo 1865. Jedná se o změnu na smíšené území, jejímž předmětem je uvedení do souladu se stávajícím stavem parkoviště u metra Luka. Jelikož součástí tohoto pozemku o rozloze víc než 8 000 m2 je nejen to jmenované parkoviště, ale i nemalá plocha zeleně, na které by v případě schválení změny územního plánu hrozila další výstavba. Tak bych se chtěl zeptat, jak se k této změně územního plánu následně postaví rada městské části Prahy 13. Děkuji, poprosím návrhovému výboru dotaz a odpověď písemně. Pan zastupitel Nejedlý. Dobrý den, děkuji. Já bych měl dva dotazy, jednu interpelaci. Jednak poslední dobou se nám ozvalo víc občanů, kteří nebyli úplně, nebo nejsou úplně spokojeni ohledně stavu úklidů a čistoty v okolí právě Luka. Týká se to jak stavu okolo stanice metra Luka, tak například stavu okolní zeleně, co se týče mých povalováních odpadků v keřích, etc. Samozřejmě chápu, že některé ty komunikace nemusí patřit městské části a tak dále, ale chtěl bych vás požádat, jestli by bylo možné se na toto podívat, protože ty stížnosti se opakují a bylo by to dobré. Druhá věc také, která souhlasí s oblastí Luka v rámci toho obchodního domu, který tam je restaurační zařízení u Drsnejch, které si teďka tam postavilo novou zahrádku, která zasahuje přímo do toho objektu pod střechu. A komunikovali jsme teda toto s občany, kteří nejsou spokojení v tom smyslu, když vodí svoje děti například do Trávničkové nahoru, do školy, zpátky k metru, tak prostě víceméně s těma dětma procházejí hospodou. Takže chci se zeptat, jestli tohleto úplně splňuje nějaké prostě hygienické normy. Případně, jestli byste to z toho pohledu, jsem chtěl tady interpelovat věc. Měli jsme kromě toho bodu, co se týkalo změn jednacího řádu, tak jsme také chtěli zařadit bod, který se týkal heren. Nebyl zařazen, dobře, beru na vědomí. Nicméně chtěl bych v tomto ohledu interpelovat pana starostu, případně tedy radu městské části, jaká je pozice městské části k té novele hazardní vyhlášky, která teď se řeší. Městské části byly, pokud jsem správně informován, požádány o to, aby se vyjádřili v rámci připomínkového řízení k této novele. Proto chtěl bych požádat písemně tady, chtěl bych mohl dostat odpověď, jakým způsobem se městská část tomuto vyjádřila a jaká tedy je pozice městské části. Děkuji. No já vám odpovím rovnou, městská část se nevyjádřila, čili není co vám dávat písemně, ale městská část se nevyjádřila. Dále, když to víme odzadu, zahrádka na Lukách, ten objekt je soukromý a podle mých informací uzavřel ten podnájemce zahrádky smlouvu s tím majitelem toho objektu, kterému celý ten objekt patří. Můžeme se na to podívat z hlediska hygieny nebo něčeho podobného, ale takhle my navíc nezrazujeme hygienu, dokonce i zábory, protože to je součástí toho objektu. A ohledně úklidu bych nechal odpovědět pana místostarostu. Dobrý den, dámy a pánové, tak já myslím, že všichni víme, jaká je situace, co se týká majetkoprávních vztahů. Samozřejmě hlavní město Praha má v zásadě tři druhy vlastnictví nebo pozemky svěřené městské části, magistrátu a TSK. Samozřejmě mně se taky některé věci nelíbí. Občané, jak si mi píší, pokud to jde, komunikuji s odborem životního prostředí, snažíme se jaksi ty nedostatky odstranit. Proto mě velice trápí postoj některých kolegů, nebo třeba konkrétně kolegyně Usnedlové, která prostě dá na Facebook, že neuklizený koš. A takhle to vypadá všude, jak jsem byl informoval, jo? Tak jako paní kolegyně, kdybyste se trošku, alespoň trošku namáhala, já vím, že říkáte, že ta opoziční práce je těžká, ale v tomhle to je strašně jednoduchá, tak ten koš je na pozemku TSK. Jo, takže bylo by fér, nechci říkat, že košer, ale kdybyste tam po ten příspěvek dala, že tedy jaksi TSK. Jo? Samozřejmě já rád jaksi vyhovím, protože